Upřímně nejsem zrovna jeden z těch, kteří by točili hodinové otvíráky, ale tentokrát to asi ani jinak nešlo. Nicméně stejně se našlo několik z vás, kteří si to očividně užili a plácnuli mi tam ten like, takže za tohle díky. A vítám vás u další epizodky ze Star Wars Jedi Survivor. Upřímně dneska, nebo spíš ode dneška, už to zase budou průměrně ty půlhodinové epizodky tak, jak to vlastně u mě většinou bývá. A nejzajímavější na tom celém asi je, že i přesto, že jsem měl celou hodinu na to posledně, tak jsem stejně nezmínil některé věci, které jsem zmínit chtěl. A tím je, že sice jsem řekl, že hraju na počítači, což je pravda, ale neřekl jsem třeba fakt, že hraju i na klávesnici. Ona ta hra je většinou doporučená hrát vlastně na ovladači, na gamepadu. Nemám gamepad, ještě jsem si žádný nekoupil, takže hraju na klávesnici a většinou to... O, do prdele, já jsem zapomněl na tohle bastarda. On mě před chvílí zabil, takže já jsem to celý začal znovu, ale uklidni se, kámo. Nesnáším tohle droida. Ne, já nechci dostat přes píču zase. No, takže vlastně tím, že hraju na klávesnici, tak vám může přijít, že některé ty moje pohyby jsou takové trhané. No jasně, zrovna když jsem chtěl dát silnější útok. Moc děkuju, pane. Ale no tak, nemusíš mě zabít. BD, hoď mi tady jeden healoš, mám tady takový menší problém. A myslím, že už máme vyřešenýho droida. A co tady máme za truhličku, to neznám, to je něco novýho, ukaž mi to. Truhlička ukrývá, to vypadá jak jaderný reaktor tady. Tu vole, tady spouštím atomovku, nebo co to je? Stem canister. That'll prove useful. Okej. Tak to beru. Ono mi to rovnou hodilo dva ty kanistry. No výborně, takže už máme tři estusky, ale teda chci říct tři healy. Já bych se neopovážel nazývat heal estuskou, no. Co to je za vychování? Ne, hovno, možná to budu nazývat estuskou víc, než bych měl. Pro ty z vás, kteří neví, co to je estuska? Estuska je heal z Dark Souls a víte, co připomíná Star Wars Jedi Survivor nebo třeba Star Wars Fallen Order? Připomíná to Dark Souls, protože je tady takový ten určitý souls feel, jak už v těch meditacích, tak v tom, že se animáci vlastně resetují, když vás zabijou, tak vlastně vám na chvilinku ukradnou nějaké ty vaše zkušenosti a myslím, že ještě něco zajímavého, já nevím. No, pokročíme. Zdravíčko holky, jak se dneska máte, zase bude to dělat brikule, co ty? No čekám, no pojď mi, vystřel si, no pojď. Ty debile, nechal se nachytat s bohem. No a pokračíme dál, nemáme na to vyloženě teda tolik času, co posledně. Posledně vlastně, když jsem to natáčel, tak jsem měl, ne vyloženě nějaký harmonogram, možná tak jako pomyslný harmonogram, no zkrátka viděl jsem, kde to ukončit. A do prdele. Jo, tak tenhle enemák bude trošičku problematičtější, ten tady bude dělat docela bordel, ale když se vyhneme, tak by to mohlo jít. Já bych se na něj mohl trošku jako loknout, to je něco, co většinou zapomínám dělat. A nerad stojím vyloženě u stěny, protože to je potom docela průser. Ale ty jo, jako docela dostává, akorát tyjo, možná přehodím. Jo, hodím se jenom na jeden, protože bych ho chtěl... No, to jsem nechtěl udělat, chtěl jsem ho píchnout, no, já jsem to podělal. Ale no, tak mistře. Jo, tak teď už si bez ruky, další Luke Skywalker je na světě. Co pak to máš tady, BD, zase něco přemostujem, ty náš malej hackere. Zatím si nejsem jistý, tady se to nějak vyráží. Zatím si nejsem jistý, jak vlastně je to s těmi meči, tady zrovna ve Fallen Order, jak často má člověk to třeba střílet. Ježiš, tady je Chris, fuj, u toho masa. Tady z toho děláte burger, no což musím vypadnout, nebo ze mě se taky stane burger, za chvíli to nechcem. Já se nechci stát burgerem, co je zase tady toto krucinál. Jo, takhle, esence síly, no tak to je dobrý. Posledně jsme museli sbírat tři části, teď už byla jedna, už jsem získal více síly. To proč je to? Jako, hele, já jsem za to samozřejmě rád, mě to jenom překvapuje, já tohle objevuji, ok? Posledně vlastně v první epizodce jsem měl relativně tušení, co zase máš, podražení jedničky a zetka, tak dočasně zmatu nepřítele, to zní docela dobře. Jebit, sapka jsem zmátl, takže teď tady máme wrestling. Kdo z koho?
No tak hoši, kdo z vás vyhraje, pak se utká se mnou. Joha, to jste se otočili na mě oba dva, no tak to jsme si nedomluvili. Takže tebe se zbavíme, tebe blokneme a... Já se poseru z tohohle útoku, co za debila tohle vymýšlelo. Krucinály, to nemá žádný range. Já když bych se trošku přiblížil, tak on mi doslova tím kovovým obuškem dá přes palici a přes ptáka. Já prostě nemůžu se více přiblížit. Já tady zase budu dělat spidermanské kousky, jak to tak vidím. Aha, takže tady se musím přichytit, pak to vezmeme... Jo, někam tam směrem dolů. No tak počkáme si na další výtah. Tady se přitáhneme, že ano? Výborně. A asi můžeme dolů, předpokládám. Cápka tady zhodíme. Čus. Těšilo mě vlastně vůbec. A no tak pojďte kundy. Jak vám dneska stojí, přiznejte se. Vedle. A zase vedle. Tam máme jednoho. Tady budeme mít druhýho. Tady máme jednoho droida. Bastardy, odleď. Čus. Ježíš, vás tady je, ale hašánci. Jste se nějak rozmnožili zase. Zlehonka. Ne, to je debil. Pěkně. Pojď mi další takovou. Co ty? Nemusíš tady na mě jenom tak koukat, já vyloženě dneska autogramy nedávám, rozumíš? Ale do prdele, já dostávám přes piču. Ne. Bidi, tohle potřebuji, aby si spasil. Počkej, vrať se. Já jsem nechtěl vyloženě tě takhle odhodit, já to nemyslel tak špatně, ale pojď za mnou pěkně. No vidíš, nemusíš být tak schovývavý, no. Nemůžu najít to správný slovo, omlouvám se. Dneska jsem docela vypatlaný, asi to bude tím, že jsou vlastně 4 hodiny ráno a já už, no hovno 4, už je šipáta. Já jsem chvilinku vlastně to začínal, ty vole, bože, takovou bíru tady dostávat. Ještě jsem zvyklý používat tu sílu nějakým způsobem, ale i tak. Tak co, hoši, budeme střílet dneska? Co ty? No pojď. No, posral si to. Takže ty jsi přežil. Neboj, já tě píchnu. Konečně to vyšlo. Konečně jsme se dostali do toho bodu, kde jsem to totálně neposral. Jo. No jinak jo, jak jsem řekl, je 5 hodin ráno. Asi to uslyšíte na mém hlase, ono teda už... Jak jsem vlastně začínal úvodní epizodku, pilotní, tu první, no jakou jinou, prostě tu předchozí epizodku, tak jsem ji začal tak jako docela komorně, tak jako v poklidu. To bylo tím, že já jsem vlastně předtím asi 2 hodiny spal a ještě předtím jsem si dal 2 skleničky džina, no byl jsem asi v takovém docela zvláštním stavu, asi to na mě podstatně podepsalo, dost možná do konce života. Ano, to občas takhle funguje, nicméně... Jo, na té epizodě se to popsalo, teda ne popsalo, ale podepsalo nejvíc. A za to se možná omlouvám částečně, ale na druhou stranu mi to nepřišlo tak špatný. A teda ve skutečnosti, mám-li se přiznat, tak já bych to aj nejradši natočil znovu, ale hele, už je na to pozdě, už zkrátka nebudeme vracet čas, že ano. Tady si raději hodíme odpočinek. A hele, do té doby, dokud se to líbilo několika lidem, tak já jsem zatraceně spokojený. Konec konců to schytalo nějak zlehka více zhlédnutí, než je na můj kanál obvyklý. A jo, já myslím, že to účel splnilo přesně takový, jaký mělo. Tady je to nějaký prázdný a dobrý. Tam vidím, že už nás čeká uvítací výbor. Momentík, já se potřebuji přesunout na svý totálně rozvrzaný židličce, takže tady bude minutkový střih. Tak jsme zpátky, já jsem se u toho aj rovnou napil, aby mi to zase kecalo. Nicméně jo, u té minulé epizodky, nebo u té první epizodky, tak vlastně bylo několik věcí, co se mi vyloženě nelíbilo, co mě netěšilo, třeba to, jak vlastně tam byly ty záseky tu a tam, což je něco, co bych asi stejně nemohl změnit, protože by se to seklo jenom jinam, někde jinde teda, kdybych to natočil znovu, ale třeba ten boss fight nebyl zrovna nejideálnější, mám se plížit, nebo co je tady? Boudy, ty žiješ, výborně, to mě těší, píčo, tady tohle je docela brutální. Okej,
Co mám vlastně dělat? Já takhle, já tam budu muset nějakým způsobem sundat. Zdravíčko! No tak to je výborný a sotva jsem mluvil o tom, jak jsem posledně posral ten svůj boss fight a rovnou mě tady čeká druhej s devátou sestrou, kterou už jsem rozjebal vlastně minulý epizod, ne minulý epizod se hovno, v minulém díle, to jsem trošičku a v minulém díle myslím jako týhle hry, ne tohle vlastně týhle mý série. Já potřebuju si nahodit obou straňák, prosím, děkuji, už jsem připraven. Já koukám, že Kal to vzal tak trošičku na tu druhou sestru, tyjo, se tady pokoušel udělat přesně to, co ona v vlastně hned na začátku Fallen Order. A to tak, že vlastně tou silou chtěla otočit ten volant a teď Kal dělá úplně to stejný. Kale, já mám takový fakt silný pocit, že ty už tady dost chytáš ty sitovské nápady, to není zrovna nejlepší, jako, kdyby zatím uvažovat, co je. Tady vyletí se mečan, no jistě. Pojď za mnou, holka zlatá. Dneska ti to vážně sluší, možná bychom měli něco podniknout, dej, co to je? Impressive! But you're hurting bad inside, Kestis. I can sense it. All the guilt you're feeling for those fools you led to their deaths makes you so, so predictable. Ale už je devátá sestra. Co tady na mě zkoušíš? Co to je tady toto, jako co to mělo být? Proč se drží za palici? What the fuck? Jo takhle, ona má být jako silná. Okej, zase, do prdele. Zlagunka, vydrž a... Moment, tady nejsem připravený na tohle. Dobrý. No, ne až tak dobrý, ale... Já budu muset hodně používat tady tuhle sílu vlastně na té čtyřce, protože bez toho asi moc daleko nedojdem. Nejvěrstější asi bude tady tyhle úhyby, protože jestli já to zase budu srát, tak jak poslední. Co to zase tady? Na čím tak uvažuješ? Ty jsi tady nějaký spok nebo co? Momentík, asi bude stačit počkat chvilinku. Já nevím, jestli mi takhle čte myšlenky nebo tak. Jasně je přitáhne. A pohodička, co bude? Au, docela bolelo, milá slečno, abychom se mohli uklidnit trošičku. Jo, nevím, jestli toho bossa dám na poprvé, tohle nevidím na first try. Protože se v životě nevinu těm silným útokům. Dobře, tak se oživíme. První smrt v celé sérii, to mě těší, hej, co to tady za bordel? Kde ty se tady bereš, kámo? Mi nezdá, že bych... Počkej, kde jsem se to objevil, pro boha? A dobře, ale myslím, že musíme vyjet nahoru jenom. Aha, tak jedeme dolů naopak. Tak tady někde bude ta devátá sestra dole. Jinak za tu smrt se teda omlouvám, ne, že by mě to vyloženě těšilo, ale... Jsem tady správně, pro boha? Kde jsem se to... Jo, jasně, tady jsem správně. Aspoň uvidíte, jak funguje tady tohle chcípání v téhle hře vlastně, kdy... My pokaždé, když umře, tak teda buď se na toho enemá koloknou naše zkušenosti, anebo spadnou na zem. V tuto chvíli byli spadlí na zem, ne? Takže jsem je zebral a samozřejmě z toho... Pardon. Samozřejmě mi to vrátilo všechny zkušenosti, které jsem ztratil dočasně. No a teď teda zkusím už rozjebat, protože... Já se hlavně musím nejvíce vyhýbat těm... silným útokům, což jsou vlastně pokaždé, když toho nemáka vidíte, že je červená, tak to znamená, že to je něco, co já ani nemůžu vyblokovat. A je to pro mě upřímně problém, protože většinou je to zatraceně rychlý. Zase bude proslov, že ano? Impressive!
To už jsme slyšeli, milá zlatá, to už si strž do prdele tyhle keci, co to je zas? No, už jsem si říkal, že... Jasně, tak začne tady nade mnou uvažovat, takže počkáme. Zvedne mě, to mi neubere životy. Já mám pocit, že pokaždý, když na ní teď zautočím, tak ona bude vědět, jak mě vyblokovat, takže jenom... do prčic, tak tohle mělo docela range. Jo, přesně tak, no, ona ví, kdy... Jo, takže viděli jste, no, jak vlastně se... Jak zčervenala, tak mám několik možností, buď tomu většinou budu uhýbat, anebo co můžu udělat je, že vlastně na ní použiju sílu. V tu chvíli ona většinou je potom z toho vlastně je rozhozená a nedokončí ten svůj útok. Ale málo kdy se mi podaří třeba být dostatečně silný v tomhle ohledu. A uvidíme, no, jak se mi to bude dařit dneska, no, já nevím, necítím se na to, že bych vyloženě zvládal boss fight ve svém momentálním stavu, a to není, že by mi bylo nějak špatně, ale zkrátka není to zrovna značka ideál pro mě osobně v tuto chvíli. A už je v polovině, já myslím, že to zmáknu, akorát to bude chvilinku trvat, no. Ty vole, tady tenhle range, já bych normálně, z toho se mi čurák kroutí do všech směrů. No už s tím přestaň, prosím tě, já tady budu jenom utíkat před tebou stejně, tak i tak. No a stejně si minula. Dobrý. Vyblokovat. Cool. Nenechat se vyblokovat. Jo, no, to bylo přesně zase ono, byl jsem moc pomalý, už jsem chtěl používat tu sílu, ale... Ale no tak, holka zlatá, vydrž. Tady uvidíme. Dobrý, to ji trefilo, to je cool, to bych mohl používat trošku častěji. Uvidíme, co teď udělá, když teda... Jo, výborně. Jo, myslím, že ji takhle linku budeme mít. A není tak silná, jak vlastně v Fallen Order, tam mi fakt dávala dost přes prdel, ale tak kurva, teď už se uklidni. Ježiš, zase chytla rappel normálně tady tato ženská. Ano, je to ženská, je to devátá sestra, možná byste tomu nevěřili, ono to nejde tak úplně poznat. Už jenom proto, že má už jenom polovinu těla vlastně, jak vidíte, má červenou kovovou nohu a ruku. No zkrátka je to takový polorobot. Ale ježiš, jak dlouho budu čekat, až přestane uvažovat nad osudem světa. Rozhozená. Bohužel ty boss fighty často jsou takový jako hraní si s časem, že občas z toho ani nic jiného není. Ale tady vidím, že ježiši, co se děje s těmi meči, proč je tak rozpixelovaný? Oh, co to? Ale, no Kale, na tohle jsme tady čekali, kdy konečně přijde ještě další postoj, no. Samozřejmě novinka, no nevyloženě novinka, tohle bylo už v... Moment, prdele tady toto. Tohle bylo vlastně už ve Fallen Order, kdy Kal si dokáže rozpůlit ten svůj meč. No rozpůlit, no prostě rozložit. Rozpůlit není tak úplně to správný slovo v tomhle ohledu. Jak uhýbá, to je přesně ono. Jak to, že nehoří? No tak pojďme. Zase hraní si s časem, nebo to spíš natahování celý epizodky, to je zkrátka přesně to, co já tady zbožňuju, když ten boss nemůže dělat nic jiného, než jenom natahovat svou epizodku. A tě ani nenapadne tady zase nad tím uvažovat, jo? Je potřeba už dneska to dokončit. Pěkně si mě odhodila, já jsem stejně chtěl odejít. Au. Ne. Nemám zájem chcípnout. Kurva! Tak jo, už vím, co jsem dělal špatně, já jsem si ji neloknul, já jsem zapomněl, že vlastně Souls hry mají občas... Počkej, tady na tohle bacha. Souls hry mají většinou tu možnost loknout si jen máka a potom kolem něj skákat jak hopík. Ale tady akorát u té sestry je největší problém toho boss fightu ten, že ona furt se mi snaží číst mysl jak Yolanda. A no ne, že by to vyloženě fungovalo, protože jediné, co já musím udělat, je jí zaprvé zpomalit, asi ji už rozbijem. Ale v podstatě, když mi čte tu mysl, tak jenom nic nedělat a to je divný. Nicméně tady už to cítím, tady si myslím, že už je po všem, milá sestro, je mi velmi líto. No dobře, ještě, dobře, jak se to ještě natáhní ten svůj konec, jasně rozumím, já to chápu.
Co to zase máš? A pokud vám postavím podržením F, automaticky odvrátíme většinu útoku. Vyžaduje sílu. Dobře. Držíme F-ko, ale nějak to necítím. Jo, takhle. Pěkný, pěkný. Masana. You were Jedi Knight before you betrayed our order. Your name was Masana Tide. It's time to set you free. Tak, jasný, že já si můžu asi vybrat teď, jak to chci mít vlastně s těmi meči. No, asi nechám jednoruční a ten dvoustranný, nebo dobře, no, jak v rámci videa, teda vezmeme tady ještě dva meče, že rozdělíme, nebo budeme mít zkrátka obou strany, ukáž, takže jedna možnost, druhá možnost. Myslím, že s tím si v tuto chvíli budeme hrát, tam, kde je tam boss? Ona zmizela? Ona vysublimovala? O, dobře, no, a jen si říkám, jestli náhodou třeba se neobjeví pak v dalším dílu Star Wars, nebo tak něco. Teď musíme zjistit, kudy mám jít. Asi tudy má předpokládám, nebo odsud jsem přišel. Jo, odsud jsem asi přišel, mám pocit. Tady nám to hoří, takže... Jo, jasně, tady máme BD-ho, ten to dokáže pěkně přemostit. Tady to přestane hořet, že ano, protáhneme se jak červ dírou. No a kolik mi zbývá času, já jsem tady měl menší krizovou situaci. Vidím to tak na 10 minut, možná to dneska bude až nepříjemně krátký, to se stát může. Na druhou stranu, vzhledem k tomu, jak dlouhý to bylo posledně, tak to asi nebude až takový problém. No, to by byla teda jedna meditace, všechno doplněný a můžeme vyrazit dál, no. Přemýšlím, že se dneska ještě dostaneme ven z tohohle města, ono, asi bychom měli se dostat vlastně na naši hlavní loď. Předpokládám to, že tak nějak to bude a potom, co je BD, co našel? Droida? My tady máme skenování za nějaké ty zkušenosti. Tak děkuji, BD. To máme další zkušenostní bod, zase to budu moci do něčeho plásnout. Asi do životu, nebo tak něčeho. Mantis, no jasně, tak se jmenuje ta loď, to je to, co hledáme. Tam se potřebujeme dostat, abychom potom asi... Proč tam vidím vlastní fotku? Proč si nál, jo? Mě asi hledají. Zdravíčko, holky. Já dneska tuhle hlášku budu říkat asi často. A bez obav, mistře, já se vás postarám, tak... Co to je, co to je, co nějak... Což nějakej, tyjo, moc dobrý dneska. Jo, jako dlouho se zbránil. BD zase chce něco aktivovat, ukaž. Jo, to je vážně moje fotka, ještě za mlada. Ano, toto kale, ty seš slavnej, celebrita, to se nezdá. Mě zajímalo, kolik tak za mě nabízí v tuto chvíli, ou. Oh. Rip. Tak to jsem posral, tak si to dáme znovu. Takže tady nahoru, výborně, přeběhni to prosím tě jako člověk. Nice, ještě tady to zkus. Dobrý. Myslím, že... Oh, dobrý. To běhání, tyjo. V mém případě je to vždycky zatrest. Asi už jenom sledovat, ne? Že jako to, že já to běhám příčerně, to už je můj vlastní problém. Oh, ten dostal tak dozad nepříjemně. To bych nechtěl. Počkej, vydrž, kámo, já se musím zbavit jednoho a pak až dojde řáda na tebe. No, teď už myslím, že už si můžeme teda pokecat o tom, co ty tady chceš řešit. Co kdybychom roztáhli ty meče, teda rozložili. Se na to pěkně podíváme, co ty tady vymýšlíš, lokneme si tě. Možná si tě zpomalíme, ať si není vyloženě taková nuda. Ono tady tyhle jsou dělaní vlastně, nebo tyhle Stormtroopři jsou vyloženě vycvičení na to, aby bojovali s Jediema. Až na to, že oni nemají tu sílu, oni se nemají jak bránit. Myslím si, že ho aj přitáhnout dokážou. Takže
Ježíš, ale Kale, ty jsi měl krásnou příležitost ho zabít a ty jsi tam jenom máchal obouma mečema, jak kdyby se nechumelilo. No, ubraň to. Nádhera. Tyjo, ten dostal rozpůleno přes celé tělo, co to máme, BD, zase něco skenuješ? Perch řízení letového čeho? Já jsem to nestihl přečíst, zase dneska docela blbej. Tady vám můžu asi vylézt, ne? No jistě, to je klasická lezecká scéna. Tady tohle bylo nejlepší ve Fallen Order, kdy vlastně jsme lezli hned na začátku a viděli jsme za sebou. Nebo jo, za sebou, no, prostě v dáli jsme viděli, jak tam rozkládají ty křižníky bitevní, no, to bylo hodně pěkný. OK, tady jsem měl asi přeskočit, předpokládám. Omlouvám se. Už jsem opravdu zralý na to, abych šel spát. Už je půl šestý ráno. Nevím, jak budu vypadat zítra, tyjo, tohle epizodka, jestli vyjde, tak to bude zázrak. Tak, tady se pěkně sklouzneme, klasický slaňování, slaňování ve stylu cliffhangera, chtěl jsem říct, ale to jsem nečekal, že potom hned spadnu na to. No což, stalo se. Jak to jinak tady máme, kam máme jít vlastně, ta mapa je docela, ať se to nezdá, tak je docela jednosměrná podle všeho. Možná jsem některé věci za sebou zanechal, to je něco, co jsem nějak asi zapomněl zmínit vlastně na začátku minulý epizody, že hodně věcí já tady minu. Jo, ty bedny, co my jsme vlastně našli a mnoho z nich zkrátka nechám za sebou, nevšimnu si jich, možná to ani nikdy nebudu dohledávat, a tady je naše parta. I'll manage. What happened to the Inquisitor? Dead. Gaps. And the twins. I should have. They knew what they signed up for. We need to get topside and transmit that intel to Saul Guerrera. That's how we honor the fallen. You're right. Yeah. BD, call the ships. Service I was hoping for. Bravo. You got Overwatch? On it. All right. I'll draw the fire. You hit them when they aren't looking. Let's get some payback. See you in the next scrapper. Cože to řekl, že se uvidíme v mixu sraček, nebo co? Ono by to docela sedělo, vzhledem k tomu, co nás asi za chvilinku čeká. Ne, že bych se tomu vyloženě bránil, protože bez akce by to zkrátka nebylo vyloženě Star Wars a bylo by to nuda na druhou stranu. To je pěkná Teslova cívka tady, kež bych měl jednu takovou doma. Až vyrostu, chci být Teslovou cívkou. Nicméně, tady musíme teda po výtahu dolů. A jo, jasně, meditace, na to jsem tady docela čekal, i když to jo. Meditace byla před chvílí, ne? Co jsem vlastně za celou dobu udělal, jenom zabil jednoho toho Stormtroopera, vylepšenýho, nebo jak mu mám říkat, jo, jestli nejsem jistý. Prostě anti-Jedi je. A do prdele, že vás tady je. O, dobrý bouďák tam vlítl, tak jsme úplně v pohodě. Vypadá to, že teda na každý vlastně to rozložení těch mečů, na každý ten layout, tak budeme mít jiný moveset na dokončovačky, což je cool. A tady se omlouvám, že mlčím, ale přijde mi, že tady je docela horký. Počkej, Hoši, já se nemůžu ani hejbat, jak mi všichni po mě tady střílí. A jestli jsem nemohl nic dělat, what the fuck? Jo, tam máme bastardy, jak jim to odrazíme, asi do ksichtu rovnou, výbordelně. To si dělat i pod sem. Nice, dobrý bouďák, ale tady po mě fakt stříl do všech směrů, já to fakt musím odrážet asi celou dobu. Nebo já nevím, co mám dělat. Bouďák to bude asi řešit za mě dneska, jak to tak vypadá, já tady budu jenom máchat mečem a odrážet všechny lasery, co nám tady lítají. No odraž to, Kale, no tak. Odraž to ale pořádně, výborně. Tak se mi to líbí, akorát, že už Stormtrooper za tu dobu dávno stihl chcípnout.
Body, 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 to mi tady přenech, od toho jsem tady já, abych tady... Shit. Tohle je fakt clusterfuck, ale už chápu, co myslel tím mixem sraček, to docela rozsedí na tomhle. Nic nebude? Co, on přežil? Pojď sem. No tak, hochu, už by stačilo. No ano, střelí dozad nakonec. Jako ta spolupráce je pěkná, ale tak já jsem ho chtěl dorazit, no tak. Tohle je Mantis? Jo, to je Mantis. Krucinál, ale kde má vchod? Počkej, je to Mantis? To musí být Mantis, no tak. Musíme jenom zjistit, kudy má se leze dovnitř. Nějak přijde mi, že tady někde tady chybí vchod. Vzpomínám si, že byl někde tady většinou. Možná mi něco uchází, možná bych se měl podívat na mapu, ale... No dobře, tak já se na tu mapu podívám, omlouvám se. Aha, já určitě musím pokecat s Boudy nějakým, že? No jo, my tady máme celou partu, co na mě čeká, já tady běhám jak nadržená veverka. Ready? This has been a great first date and all, but I still haven't gotten paid. Locator beacon? Got the other on the Mantis. When things cool off, come and find me. We'll settle up. Yeah, sure, I can trust you. You saw the intel. A lot more work to be done. Looks like I made the cut, huh, BD? Bode? May the Force be with you. You're a great fighter, Cal. Let's see how well you fly. How we looking, BD? Oh. Whatever it is, I'll have to wait until we get someplace safe. Looks like this portal's under maintenance. As soon as we breach the surface, jump to light speed. Gotta take the risk. We've already overstayed our welcome. We got company. On my mark, hit the brakes. We'll drop behind them. Copy that, Bravo. Nice work, everyone. Hope that's the last of them. Had a fan of long goodbyes. More coming. I'll peel off, draw a few away. Thanks, Boat. Good luck. You too, Cal. See you soon. Can't shake him. Hold on. That's one way to do it. Learn that move from you. There's our exit. We're almost there. All coming in from the surface. And on our tail. We're trapped. Tail's down. We're almost... some hits back there. Mind running diagnostics while I transmit the intel?
information does some good. We did it. Galaxy is vast, Droid. And I have seen only a little of what it has to offer. But one day, I will return to Dathomir and whisper what I have learned to my sleeping sisters. You are not invited. You know, it's not often I break out an old family recipe like this. Well, what do you think? Mara. It's good. Could use some more salt. Too much salt is bad for you. It's wonderful, Grace. I'd actually pay credits for this. Oh, yeah? Hey, I might start charging you, Cal. Hey, does anybody else smell something burning? Gyro's failing. We need that. Any ports nearby that won't turn us in for a reward? Yeah. Pull up the Kobo system. That's where he settled down. Out in the middle of nowhere. Could be a good place to lay low. If anyone knows how to fix up the Mantis, it's Grease Dritus. Think we can make it? Krucinál, ta čeština není zrovna žádný zázrak. You know how he is about mess. Co to říkáš, Kale, že jsi tady zanechal strašný bordel, je potřeba uklidit? No nevím, nevím. Ukaž, co tady máme pěknýho. Jak tady to vidím tak, že asi epizodku už každou chvilinkou zabalíme, jo, tady vidím, že máme něco na BD ho nejspíš. Jo, my budeme... Co to je pěknýho? Co jsem to získal? Pracovní stůl, jasný, nějaké ty barvičky na meč, oh, no, to se pak podíváme, ne, dneska teda bohužel už to asi nestihneme, nebo že by jo. Ne, já myslím, že to nechám na příští epizodku, takže jo, to bude ideální to zabalit, dám z toho panstvo, já se omlouvám, pokud je to takový trošku nečekaný, že z té epizodky dneska vyloženě nebylo příliš, ale trošku mě tlačí čas do prdele, takže bohužel budu to muset pro dnešek zabalit. Každopádně, jako vždycky, díky za vaši pozornost a veškerou podporu, velmi si toho cením a těší mě to. Ještě kdybyste se nudili, tak nezapomeňte nakouknout do popisku pod videem, jsou tam nějaké odkazy a to by bylo, takže zatím se držte a uvidíme se zase u dalšího videa.